Ahoj, děti, jsme na straně označené to 3 a čeká nás čtvrté cvičení. Prosím, samostatně si přečtěte zadání a vypracujte. Přerušte video. Výborně, máte hotovo. Takže jste se tady dočetli. Nakresli lípu. Vzali jste pastelky nebo tušku a nakreslili jste strom. No a já tady na něj domaluji několik takových srdíčkových listů, protože takové rostou na lípě. Takže já jsem namaloval lípu. Vy určitě také a máme splněné čtvrté cvičení.